Tak já bych chtěl nejdřív pogratulovat Baníku k vítězství. Vážím si Boba Páníka, proto mu gratuluju, protože si myslím, že odvádí velmi dobrou práci s Baníkem. Za druhé, my jsme tady přijeli hrát nějaký způsob hry, který jsme se snažili držet a myslím si, že dlouhou dobu nám to drželo, i když jsme dostali brzkýho góla, když jsme vlastně nebyli dostatečně důrazní na polovině hřiště a potom vlastně z breakové situace dostaneme na 1-0. Myslím si ale, že ten způsob hry, co jsme hráli, že nám vyhovoval a dobře jsme drželi balon ve většině zápasu, akorát jsme nedokázali střelit góla, který jsme měli možnosti na to několik, ale bohužel nám to tam nespadlo. Teď je prostor pro vaše dotazy, pokud nějaké jsou. Vlastně to není spor, pan generál, druhý gol byl sporný, vypadalo to na faul. Nebyl sporný, byl faul, já jsem se na to koukal. Nebyl sporný. Kdyby hráč hrál hlavou míč, tak neřekl ani slovo a šel do golmana. Nehrál ani náhodou míč. Ale přesto, i přes tohle, my jsme gola nedali, takže Baník by vyhrál 1-0. Myslím si, že to začíná v tréninku, kdy my se musíme daleko víc koncentrovat i v tréninku na některé situace, kdy dochází k zakončení a myslím si, že ta laxnost, která v některých fázích je v zakončení, tak že se nám potom v zápasech nevyplácí. Jinak já hráčům nemůžu vytknout, že by nemakali. Myslím, že všichni viděli, že naši hráči dřeli a chtěli za každou cenu ten výsledek ovlivnit v náš prospěch. Ano? Docela dost rohů, vůbec nic se z toho nevěděžili. Já si myslím, že jsme měli dvě šance z rohu, kde jsme mohli dát golan. Dvakrát na zadní tyči Brandner. Jinak to, že my se tam nemůžeme dostat přes předek, protože tam mají hráči, který mají 190 a vejš, tak to je asi jasný. A my jsme se tam zkusili dostat přes zadní tyč a tam ty dvě situace byly. Jaké další otázky? Ano, ještě. Týkl se řešil Martin Chlumecký, mladý na 4 vize začíná, ale měl to jednoduché. Jak jste s ním pracoval a proč se... Asi, no takhle, proč jste se rozhodl pro něj, ta důvěra z vaší strany? Já bych vám řekl pravdu, tak jsem na začátku týdne nevěděl přesně, jestli ho postavím nebo ne, ale i ty pohovory, co jsem s ním měl a ten způsob jeho tréninku, který on odvádí, tak si myslím, jestli to zasloužil. Co mně přijde absurdní, to, co se předvedlo v tiki-taka na něho, tak to je normálně hnus. To říkám na rovinu. Ale co ho nezabije, toho posílí. Jste ještě doplnil, tady Procházka rady znal. Bral se to tak teda, že kdybyste ho nepostavil, že byste mu tím třeba ještě víc ublížil, že by po takové situaci ztratil důvěru? Já si myslím, že asi ne, ale on je takový charakter, že prostě chce za každou cenu. A já to na něm vidím prostě, že ten kluk nemá tolik zkušeností, protože když se podíváme na náš kádr, jaký hráči hráli s datumem narození, tak asi vidíme, že tam je hodně mladých hráčů. Myslím si, že v postupem času, když to budou dobře nabírat, takže se do toho dostaneme daleko líp, až začneme využívat i naše příležitosti ke střelní branky. Ale jak tomu mám co říct? A ještě? Už je zápasu 0 bodů, je to už kritická situace. No, tak nás to netěší, my jsme věděli, že máme těžký los, že ten los není jednoduchý, ale já jsem na hráčích viděl, že dřou. Já nevím, kdo z vás tady viděl dneska odevzdaný tým, já ne. Já